Vítejte ve Vídni v Rakousku. A je tu mistrovství světa v ledním hokeji. Zdraví vás Robert Záruba a Petr Vichnar. Vše je připraveno na vazování. V rámci systému každý s každým tu máme zápas mezi Rakouskem a Českou republikou. Dnes se zřejmě nedočkáme mnoha gólů. To ne, ani jeden z týmů nemá ve svém středu silné střelce. Dnes vyhraje ten tým, který se pokusí dosáhnout co největšího počtu střeleckých pokusů na branku soupeře. Buď tak, anebo vyhraje ten, komu se podaří střelit první gól. Výsledek dnešního zápasu může být klidně 1-0. Připravují se na vazování. Vazování vyhrává Rakousko. Pálí! Puk odražený do rohu po zásahu Bokouna. Přijel přes čáru a to je zakázané uvolnění. Výteční obránci se dokáží postarat o hru ve vlastní třetině a jednoho takového skvělého obránce máme před sebou. Dává celému zápasu šťávu, neustále zásobuje útočníky přihrávkami a vsadil bych se, že by neváhal ani vrhnout se do útoku. Cílí puk na bránu. A takhle se tváří Patrik Elián. Jeden na jednoho. Pálí! Češi mají puk. Zpět. Na chvíli. Pokud se bavíme o kapitánech týmu Petře, tady zrovna vidíme dobrý případ. Ano, je to schopný kapitán, který dokáže dát dohromady celé mužstvo. A to je pro úspěch lize jistě potřeba. Nasadil svižnou ránu za brankou. Ja že budú kričať o feraj, tak preto som vyšiel hlasko z publika. Celel puk. Tým Českej republiky získává puk. No dobre, publikum je veľmi vadí. Potom nepočuť dobre komentátora. Nie, ja som hlasateľa s tým, nie publikum. A drží moc dlouho. Tudí dává signál pro vazování.
Hazování vyhrává Česko. Cílí puk z bodu pro hazování. Na puk se vrhá Michálek. Prospal, zase prespal aktiv. Novozdanie. Michálek přebírá volný kotouč. Šestá střela. Jarda Jágr, tam si mal být. Pruská rána. Tým Rakouska s pukem. Máci ráchu a pálí. Šťastie, že sú títo Rakúšania takí prí. Další rána, Šedlecký. Vede puk do středního pásma. Rychle pálí. Potom získává Verenka. Jsme připraveni na hazování. Vrací se za svou branku. Takhle vypadá zblízka flip Kuba. Pokažená kombinace. Kamera si všímá Martina Erata. Backhand! Bude se vhazovat. Tým Rakouska má kotouč. Kuba se zmocňuje puku. A bere puk ke středu. Pálí na bránu. Brankář drží puk moc dlouho. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hazování vyhrává Česko. Posílá prudkou stylu. Tým Rakouska se zmocnil puku. Last minute of play in the first period. Rychlostra na bránu. Trefil přesně a máme tu první gól dnešního zápasu. To je opravdový talent. Mám dojem, že tenhle hráč má jednu z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gól. Před koncem první třetiny se konečně mění stav. Doufejme, že na druhý gól nebudeme muset čekat tak dlouho. Druhý puk beru pro hazování. Potom získává Česká republika. A je tu konec první třetiny. S gólovým stavem 1-0. A jsme zpátky. Je čas přesunout pozornost na střed hřiště a začít další třetinu. Puk bude za chvíli ve hře. Hazování vyhrává Česko. Cílí puk na bránu. Ulrich. Trefil tyčku! Přenechal po soupeři. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Kotouč přejel přes čár. Tenhle brankář si dokáže dřepnout velmi obratně a zabrat tak celou spodní část branky. No, jediný způsob, jak ho překonat, je zvednout puk, jinak vždycky skončí na jeho betonu. Hazování vydává Česko. 2-1, posílá puk rychle dál. Tuhle střelu musel chytit, aby neprohrávali o dva góly krátce po začátku druhé třetiny. Hráči se zjíždějí na vhazování. Cílí! Dostávají se do postavení mimo hru. A máme tu vhazování. Češi opět vyhráli vazování. Cílí puk na bránu. Tým Rakouska má kotouč. Rozhodčí bude vylučovat. Bude vyloučen. Za krosček. To byl ošklivý krosček. Málem o něj tu hůl přerazil. Tým České republiky má před sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců, stačí to nechat z pohledu kontaktu.
Vízit na branku ve chvíli, kde mají skutečné pásmo hodně zůstů. Pálí místa před brankou. Tým České republiky má už další zákrok. Horní tyč. Golman drží kotouč. Připravují se na vazování. Krejčí vyhrává vazování. Filipov bodu pro vazování. Češi teď získali puk. Berenka vyhazuje puk z pásma. Offside. Akce opět začíná. Cílí puk na bránu. Češi mají puk. Díváme se na Pavla Kubinu. Rychlá střela. Hejdu. Znovu rána od Kubina. Cílí puk na bránu. Máme tu další střelu. Je za brankou. Tým České republiky má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Vypálil na bránu. Kamera si všímá Martina Erta, opět cílí. Kamera si vybírá Václava Prospala. Cílí puk z bodu pro vazování. Rychlá střela, dobrá vokourova práce. Nepodařilo se mu přihrát. A další střela, a zase to vykryl. Střelil drsnou ránu, Ulrich. Sudí dává signál pro vazování. Vazování vyhrává Česko. Cílí puk na bránu, obránce zastavil střelu. Kotouče se zmocňuje, rozhodčí ponechává výhodu. Rychle cílí, je vyloučen, zahákování. Podívejte se na záznam a uvidíte jednoznačně, co se stalo. Všimněte si, to je hole. Tým České republiky teď dostane druhou šanci v přesilovce, ta první se nepovedla. A znovu vyhrávají vazování. Vypálil se s tímou ránu. Prava, Netzinger. Jeden na jednoho. Přelelku. Cílí puk na bránu. Pobral ho Berenka. Rychle pálí. Byla zastavena před rukou. Berenka získává puk pod kontrolu. Panek vyhazuje puk pryč od branky. Tady je Kaberle. Jeden na jednoho. Posílá puk dál. A brankář právě zachránil svému týmu kůži. Kdyby se mu to nepovedlo, byli by teď pozadu u dvě branky. Pálí jako těla. A máme tu gól. Přesilovce. Ten puk letěl tak rychle, že ho skoro nebylo vidět. A kto jiný než Jarda Jágr? Tým České republiky vede před koncem druhé třetiny o dvě branky. A ještě jeden gól v poslední třetině a pozbytek zápasu se to bude bránit. Dává prudkou střelu. Panik. Cílí puk na bránu. Neprošlo to, zblokovaná střela. Úder bokem. Pálí. A puk dostal. A potom dostal Panik. Tělovka. Na puk se vrhá Židlický. Druhá třetina je za námi. Stav je v tuto chvíli 2-0 a následuje přestávka. A máme tu poslední třetinu. Myslíš, že ještě uvidíme nějaký zvrat? No, Roberte, bude to slušná výzva. S takovým vedením už stačí jen stát na modré čáře a zarytě bránit své pásmo. Cílí puk na bránu.
blokuje silu, perfektní práce. Panek pak si nedokázal přihrát spoluhráči. Povedlo se vyšel kutku, přímý puk na bránu. Pálí dvoje. A takhle se tváří Patrik Eliáš. Přímý puk, bodu provazování. Přímý, pokud chytil tuhle střelu. Rychlá střela na bránu. Ke kotouči se dostal Eliáš. Přímý puk na bránu. Vyrazuje puk pryč od branky. Kotouče za čarou a rozhodčí ukazuje icing. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování vyhrává rakouský tým. Tým České republiky jde s pukem. Přímý puk zleva. Drží puk moc dlouho, bude se hazovat. Podívej se, jaký má tento brankář perfektní rozklek. Ano, jakoby úmyslně odkrýval mezeru mezi betony a provokoval střelce a pak na poslední chvíli zasáhne a je po šanci. Moráček. Backendová střela. Tým Rakouska má puk pod kontrolou. Nasadil svěžnou ránu. Berenka. Obral soupeře o puk. Pálí. Tenhle brankář to s pukem opravdu umí. Jasně, Roberte, a to hodně pomáhá jeho obráncům, když někdo nahodí puk na branku. Je to skoro jako mít na ledě třetího obránce. A kotou zůstává na holi Fidler. Přímý puk na bránu. Kotou si bere Michálek. Celel puk. Přímý puk na bránu. Zachytává střelu. Horkou vyrazil betonem. Posílá puk rychle dál. Blokovaná střela. Jeden na jednoho. Celel puk zprava. Tým České republiky si bere puk. Přímý puk na bránu. Tým Rakouska se dostává ke kotouči. Celel puk. Obrana blokuje střelu před brankou. Puk ve středním pásmu přebírá soupeř. Jágr vypálil puk. Češi se zmocnili puku. Vypálil puk zleva. Tým České republiky získal puk. Další střela. Průchap se zmocnil jako tůče. Krouží kolem branky. Střílí. A kotouč má. Česká republika. Získává ho Kabrle. Rozhodčí bude vyučovat. Kabrle dostává trest za krosček. Rozhodčí ponechává výhodu, zastavil si hráčku, prospal, dostal trestné minuty za krosček. Jeden na jednoho. Přímý puk na bránu. Zatím se mu podařilo připsat jeden bodík, uvidíme, jestli k němu přibudou další. Je zřejmé, že schopnosti na to má. Je to jen otázka jejich uplatnění v praxi. Přímý puk na bránu. Neprošlo to, zblokovaná střela. 100 metrů před
series. Jeden na jednoho. Tým výkup na bránu. Jsme připraveni na vazování. Posílá puk dál. Tým České republiky má puk. Další pokus. Opět zásah. A kotouč má Rakousko. Jeden na jednoho. A puk je volný. Vystřelil z voleje. Posílá prudkou střelu. A dává gól do prázdné klece. Tým České republiky se propu ve středním pásmu. Gavrle se vrací na left, to znamená, že jeho tým teď chytí jeden hráč. Přerušil souhru soupeře. Pálí jako zděla. Hamrlík. Další rána. Panik. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hlazování skončilo úspěchem pro Pucha. Tývý puk, bodu pro hlazování. Vídně v Rakousku se naposledy hlásí Robert Záruba a Petr Vichnar. Přejeme vám hezký zbytek večera.